Historicky největší stavba a největší investice ze všech krajů České republiky byla v minulém týdnu otevřena. Západní okruh Plzně už naplno slouží motoristům. Spojnice mezi Novou Hospodou, Silvánem, Vinicemi a Košutkou je dlouhá 3,5 kilometru a z města by podle odborníků měla odvést čtvrtinu až třetinu tranzitní dopravy sklatovské a karlovarské třídy. 3, 2, 1, 1! A můžeme zatleskat! Je to neskutečně významná stavba v tom, že to Plzeňákům pomůže při té dopravě, ať už k dálnici D5, nebo třeba na Borská pole, kde je spousta firem a spousta Plzeňáků zde pracuje, a pak to samozřejmě pomůže i těm, kteří do Plzně přijíždějí, ať už je to ze směrem na Karlovy Vary, nebo je to směrem právě na D5. Stavba této části okruhu, Křemická a Karlovarská, je vlastně nejnáročnější částí západního okruhu Plzně, který spojuje vlastně dálnici D5 a nahoře silnici na Karlovy Vary. Zajímavostí na té stavbě je to, že vlastně přestože je tak dlouhá, tak netvoří překážku v krajině, protože to záplavové údolí Mže tak je vlastně otevřené pod tou mostní konstrukcí a na vrchu Silván jsou biokoridory, takže ta stavba zapadne výborně do krajiny. Plzeňský kraj a samotná Plzeň také získává další zajímavý primát. Po nejvyšší kostelní věži a nejdelším železničním tunelu má i nejdelší silniční most. Součástí nově otevřeného úseku je estakáda nad nivou řeky Mže. Nejzajímavější částí je estakáda, čili dlouhý most přes Mži, ten je dlouhý 1,2 km, pak navazuje most přes řeku Mži a pak se zařezává do terénu do vrchu Silván. Celou stavbu si při slavnostním otevření mohli lidé projít nebo projet na kole, koloběžce, skateboardu nebo jiných přibližovadlech a zájem byl skutečně obrovský. Jedinečné příležitosti využili tisíce lidí. To potěšilo i hlavního stavby vedoucího celého projektu, někdy přezdívaného Otec okruhu. Když jsme začínali, tak jsme nečekali, co nás čeká, všechny ty celospolečenské problémy, ať už to byl covid, ať už to byla válka na Ukrajině, to jsou všechno bezprecedentní události, s kterými jsme se museli po celou dobu výstavby vyrovnávat, což bylo velmi náročné, ale my jsme měli celkem jasně nastavený plán a harmonogram a troufnu si říct, že jsme ho tvrdě drželi a výsledkem je to, že tady dneska spolu můžeme stát a stříhat pásku. O slavnostní přestřižení pásky, kterému přihlíželi stovky lidí, se spolu s hejtmanem postarali také zástupci vedení města Plzně, vládní ministři a zemský rada sousedního okresu Cham, který připomněl, že každá silnice by měla lidi především spojovat. Neskutečný dík všem, kteří se na tom podíleli, protože v té době, co se týkalo covidové krize, krize způsobená válkou na Ukrajině, byly problémy s dodávkami stavebních materiálů, s jejich cenami a tak dále. A já považuji za obrovský úspěch, že se nám podařilo tu stavbu dokončit včas a i za toho vlastně předpokládaného rozpočtu, který na začátku stavby byl zmíněn a ustanoven. Celá tato etapa stála 2,2 miliardy korun, přitom se podílela Evropská unie zásadním způsobem, to bylo 1,5 miliardy korun, město Plzeň přispělo 340 miliony a zbytek Plzeňský kraj.